28. října se otevře historická budova Národního muzea veřejnosti. Hlavním cílem několika letech rekonstrukce bylo navrátit vzhled budovy do podoby z 19. století. Kromě toho došlo i k moderním úpravám interiéru. Ale neděláme vlastně jenom pouhou opravu té historické památky, my jsme do té budovy vbudovali vlastně moderní prvky. Zastřešili jsme obě dvě nádvoří, které vlastně rozšiřují návštěvnický prostor. Zpřístupňují vlastně kopuly Národní muzea jako takový vyhlídkový salonek. Největší výzvou pro restaurátory byla oprava fasády, která nese dodnes stopy po kulkách ze srpna 1968. Tyto důkazy po střelbě z kulometů chtěli autoři zachovat jako vzpomínku na tuto událost. Problém je to, že teď ty stopy po těch střelách, ty výplně jsou tmavší než ta fasáda, tím, co původně vlastně byly bílé na černé. Takže vidět jsou, připomínat 68. rok budou. Rok zpátky bylo nuceno vedení Národního muzea požádat o pomoc i pražský magistrát. Pozemky okolo historické budovy totiž vlastní více subjektů a bylo potřeba lépe skoordinovat komunikaci a úpravy. Ono to bylo taková celkem komplikovaná tajenka. Bylo rozklíčovat, komu co patří, a pak je všechny společnosti, včetně dopravního podniku, a přizvat k jednomu stolu. Velké změny čeká prostor u zadní části budovy. Na svahu u Legerovy ulice vznikne odpočinkové místo, kde bude větší množství zeleně. Bude tam například pobytový trávník vyloženě. To území bude daleko více zpřehledněno, tudíž bude bezpečnější. Celkové náklady na rekonstrukci této monumentální stavby se vyšplhaly na necelé 2 miliardy korun. David Vilček, Televize Praha.